Tak naposledy s Mladou Boleslaví otřes mozku, ale dneska jsi se objevil v základní sestavě. No, tak nakonec to nebylo nic hroznýho. V poločase v Boleslavi jsem se trošku udělal nevolno, vyzvracal jsem se, takže asi podle toho jsme usoudili, že bude lepší, že zůstanu, ale už jsem byl připraven 100%, celý týden jsem trénoval a jsem rád, že jsem odehrál celý zápas teď. Ale přesto postihli tě nám křeče krásně před koncem? No, tak já se zajistím, mě to prochází vlastně tady to snad celou kariéru, že chytám ke konci zápasu vždycky křeče, nevím, čím to je, si málo piju nebo nevím, musím to ještě prodiskutovat, ale dneska to bylo hodně náročné, hlavně i kvůli tomu terénu, protože to bylo hodně podmáčený, hodně jakoby, nebo ani ne podmáčený, ale dost měkký, takže se v tom běhalo tak nějak všelijak, bořilo se to, takže i možná tohle mělo vliv na ty křeče. No. Pojďme k zápasu, výhra 4-0, výborný výkon. Tak asi jo, no. Jsme šťastní, že se nám to takhle povedlo v týdnu jsme se na to pečlivě připravovali, věděli jsme, v čem je Slovácko silný a v čem je můžeme překvapit a myslím si, že se nám to plnilo. Předpoklad před zápasem byl takový, že by mohlo padat hodně branek, ale že padly 4 a všechny 4 jsme dali my, tak to je úplně super. Jedna byla po tvém centru? Konečně, taky no, protože mi to bylo dostkrát vyčítáno, že málo přihrávám, že málo trefu ty centry, že málo trefu naše hráče a tak jsem rád, že se mi to povedlo. Už v první půli jsem tam měl pěkný centr, si myslím, že do toho mohl jít nevě trošku agresivnější, ale jsem rád, že se to vyvrbilo aspoň takhle. Tak, výhra 4-0, určitě spokojenost. Jo, tak je to určitě spokojenost, dostali jsme gola, což je super, i vzhledem k tomu, že Došan má formu střeleckou, takže pro naše stopery je to dobrý, je to zpestření, že nepustil takového střelce do šancí a my jsme ty góly dali dneska a bylo to jenom u nás potom, jestli ještě do něčeho pustíme nebo ne. Se tomu určitě pomohl ten rychlý gól hned na začátku. Jo, tak jsem rád, že jsem dal takovouhle branku, protože jsem s tím mýval problém, že jsem to nedobíral a teď se mi to naštěstí podařilo a bylo to na 1-0, bylo to pro nás dobrý, protože jsme se víc uklidnili a pak jsme se do ty koncovky dostávali s klidnou hlavou. Je to důležité i kvůli tomu, že naposledy v Boleslavi jste prohráli vlastně 3-0, teď se 4-0 vyhráli, takže se ukázalo, že to byl v podstatě výpadek jednorázový v té Boleslavi. Tak porážka jednou musí, my jsme rádi, že už je to za náma, že nám to každý nepřipomíná a teď jsme to odčinili, tu porážku, i když v té malé Boleslavi si myslím, že 3-0 to bylo krutý, protože to tak vůbec nemělo dopadnout a nechci se k tomu vracet, co tam bylo, nebylo, ale my jsme teď domácí zápas věděli, že ty šance si vytvoříme a bude to jenom o nás, jestli tu taktiku, co pro nás chce trenér, jestli to zvládneme a my jsme to splnili a 4-0 si myslím, že i pro lidi byl super. Byl jsi také u jedné perličky a to bylo poprvé použití spreje v české lize. Jo, tak i když to tam pan Královec dělal ten sprej, tak mi říkal, stůj, já ti nepošpiním boty, takže jsem, je tam i sranda u toho. A jsem jedině rád, že to tak je, protože budou padat aspoň víc góly ze standardních situací, protože ta zeď aspoň bude stát tu vzdálenost, jaká má být a nebudou chodit dopředu a nebudou padat zbytečně žlutý karty, že za keci od nás, co to kopem, že chodí ta zeď blíž.